Na nástupišti číslo 2, kolej 2, ukončete nástup do rychlíku číslo 978 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 14916 společnosti České dráhy ze směru Tišnov a Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty, přijel k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 8763 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Osobní vlak číslo 4914 společnosti České dráhy ze směru Vranovice a Křižanov, pravidelný příjezd 17 hodin 23 minuty, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 976 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo Pole a Křižano, pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1437 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, Bystřice nad Pernštejnem, Rožná, Tišnov, Kuřim, Brno Královo Pole a Brno Dolní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1437 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, Bystřice nad Pernštejnem, Rožná, Tišnov, Kuřim, Brno Královo Pole a Brno Dolní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 4914 společnosti České dráhy ze směru Vranovice a Křižano, pravidelný příjezd 17 hodin 23 minuty, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 976 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo Pole a Křižano, pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1437 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, Bystřice nad Pernštejnem, Rožná, Tišnov, Kuřim, Brno Královo Pole a Brno Dolní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Stanice Žďár nad Sázavou.
Osobní vlak číslo 4914 společnosti České dráhy ze směru Branovice a Křižanov, pravidelný příjezd 17 hodin 23 minuty, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Rychlík číslo 976 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole a Křižanov, pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut, přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1437 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, Bystřice nad Bernštejnem, Rožná, Tišnov, Kuřim, Brno, Královo pole a Brno Dolní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 40. Stanice Žďár nad Sázavou. Rychlík číslo 976 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole a Křižanov, pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut, přijel k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 32 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 14974 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 18 hodin 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 987 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 18 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Brno Královo pole, pravidelný odjezd 18 hodin 29 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, kolej 5, nastupujte do osobního vlaku číslo 4915 společnosti České dráhy ve směru Křižanov a Branovice, pravidelný odjezd 18 hodin 34 minuty. Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 14974 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 18 hodin 24 minuty, přijel k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí, prosím, vystupte. Rychlík číslo 987 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 18 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Brno Královo pole, pravidelný odjezd 18 hodin 29 minut. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, nastupujte do osobního vlaku číslo 4915 společnosti České dráhy ve směru Křižanov a Branovice, pravidelný odjezd 18 hodin 34 minuty.
Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14925 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov. Pravidelný odjezd 18 hodin 39 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 4, vpravo, nastupujte do osobního vlaku číslo 8768 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 18 hodin 40 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14971 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, pravidelný odjezd 15 hodin 39 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 14916 společnosti České dráhy ze směru Tišnov a Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 8763 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 14972 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 16 hodin 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 14972 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 16 hodin 24 minuty, přijel k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Rychlík číslo 983 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha Hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 16 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Brno Královo Pole, pravidelný odjezd 16 hodin 29 minut. Rychlík číslo 978 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo Pole a Křižanov, pravidelný příjezd 16 hodin 30 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, Praha Hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, nastupujte do osobního vlaku číslo 4913 společnosti České dráhy ve směru Ostrov nad Oslavou, Sklené nad Oslavou, Křižanov, Tišnov, Brno Královo Pole, Brno Dolní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 16 hodin 34 minuty. Stanice Žďár nad Sázavou. Rychlík číslo 978 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo Pole a Křižanov, pravidelný příjezd 16 hodin 30 minut, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2.
Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd, 16 hodin 32 minuty. Rychlík číslo 983 Vysočina, linky R9, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd, 16 hodin 27 minut, přijíždí k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Brno Královo Pole, pravidelný odjezd, 16 hodin 29 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14 921 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Stanice Žďár nad Sázavou. Rychlík číslo 983 Vysočina, linky R9, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd, 16 hodin 27 minut, přijel k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Brno Královo Pole, pravidelný odjezd, 16 hodin 29 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, nastupujte do osobního vlaku číslo 4913 společnosti České dráhy ve směru Ostrov nad Oslavou, Sklené nad Oslavou, Křižanov, Tišnov, Brno Královo Pole, Brno Dolní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 16 hodin 34 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14 921 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, nastupujte do rychlíku číslo 978 Vysočina, linky R9, společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, kolej 5, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4913 společnosti České dráhy ve směru Ostrov nad Oslavou, Sklené nad Oslavou, Křižanov, Tišnov, Brno Královo Pole, Brno Dolní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 16 hodin 34 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14 921 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1, kolej 10, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14 921 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.